Dlouhá léta sbíral Pavol Skalka zkušenosti a vylepšoval metody cvičení na posílení pánevního dna. K zásadnímu posunu vedly cviky prováděné ve stoje. Pozice jsou inspirovány bojovým uměním tai chi. Jak ale vůbec souvisí postoj s pánevním dnem? Funkce pánevního dna velice závisí na tom, jak na těch nohách dobře stojíme. Dobře ve smyslu, jak jsou ty nohy aktivní, jak jsou nastavené, jaký program vlastně sepne. Takže tam toto můžeme zásadně ovlivnit a tím to pánevní dno dostane lepší podmínky a dostane se do režimu, že může zapnout správně. Poruchy bývají často zužovány na oblast gynekologickou nebo urologickou. Záběr problematiky je ale mnohem širší. Pánevní dno nemá vliv jen na sebevědomí, ale také na sexuální život a pohyb. Cvičení se proto logicky stalo důležitou součástí fyzioterapie. Projevy jsou různé, projevy jsou třeba od únavy při delší chůzi. Typický projev, to vždycky říkám pacientka jako model, když se jdete nakupovat do Superdome, jako velkého obchodního centra, takže na která po hodině chce jít domů a chlap je šťastný, že? Tak pravděpodobně má poruchu pánevního dna, protože ta chůze po tom tvrdém rovném povrchu je prostě příliš brzo unaví. Když budete mít pánevní dno v pořádku, tak ty 4 hodiny to klidně vydržíte. Manžel už ne. Inkontinence, bolesti v zádech nebo podbříšku mohou být dalšími varovnými signály. Zlepšení stavu se dostaví po dlouhodobém a pravidelném cvičení. Vazba pánevního dna a končetin je velmi významná pro řadu klinických poruch, proto je uplatnitelná i u zdravých klientů třeba v oblasti sportu.